Ahoj, vítejte na kanále Vaření s Jančou. Dneska máme středu a my si uděláme takový pozdní oběd. A jelikož máme vedra a nemáme na nic chuť, tak děti navrhly, že si uděláme ovocný salát. Tak, a na náš ovocný salát budeme potřebovat borůvky, máme tady nektarinku, ploché broskve, máme tady mango, kiwi, skořici, a dva bílé jogurty řeckého typu. My máme bezlaktózový. Tak, a jako první si nakrájíme veškeré ovoce. Jdeme na to. Tak, ovoce máme nakrájené. Děti mě ještě uprosili, že jsem dala jenom půlku manga, ale přidala jsem jeden banán, takže ten přidáme do receptu. Ho s dětma jsou pořád změny. Tak, a teď si smícháme náš salátek dohromady. Dáme si sem banán, půlku manga, tři ploché broskve, dvě kiwi, jednu nektarinku a polovinu borůvek. Druhou polovinu borůvek si necháme navrch na ozdobu. Promícháme lehce. A teď už jdeme plnit jenom naše mističky. Koukejte, krásně vypadá. Lehce promíchané. A na letní vedra úplně ideální. Lehký oběd nebo svačina, jak to. Tak a jdeme si dát do misek. Tak, pardon. Já jsem si připravila mističku. Spod mi trošku displej. Dáme si tam trošku salátu, jednu vrstvu. Na salátech si dáme jogurt. Já jsem jogurt nesladila záměrně, protože ovoce je sladké. Ale pokud máte rádi hodně sladké, tak si jogurt oslaďte. Ale myslím si, že je to zbytečné, protože veškeré ovoce, co jsem chutnala, je dost sladké. Dáme si trošku jogurtu. Posypeme jemně s kořicí a navrch dáme zase ovoce. Navrch dám opět jogurt. Já jogurt bílej miluju. Dáme ho jenom doprostřed. Posypeme jemně s kořicí opět a ozdobíme připravenýma borůvkama. Tak a tady máme naše finále, náš ovocný salát je hotov. Opravdu dneska to bylo strašně rychlé video a v těch horkách se nedá moc natáčet. Já vám přeju zbytek krásné středy, mějte se fajn a budu se na vás opět těšit v neděli. Ahoj.